V období mezi 10. a 11. říjnem se opět otevřely volební místnosti po celé České republice. Také na Hlučínsku k tomu všichni přistoupili velmi poctivě a vycházeli vstříc také handicapovaným voličům. Ve spolupráci s vedoucím odboru vnitřních věcí panem bakalářem Raškou objíždíme jako obec rozšířenou působností všechny volební místnosti, které se v naše obci nacházejí. Máme dohromady 8 spárových obcí, kromě Kravař, těch okrsků je docela hodně. Zatímco můžu kvitovat, je velká volební účast, což je určitě dobře. Volby do zastupitelstev obcí v rámci okresu Opava zaznamenaly 46% účast. Na Hlučínsku byla tato hranice s přehledem překročena. V rámci Moravskoslezského kraje to bylo už jen 38%. Mnohé kandidáty vzhledem k lokálnímu řazení voliči dobře znají a během jejich volebního období se s nimi budou aktivně setkávat. A tak bylo velmi důležité vybrat ty správné lidi. Tak komunální volby jsou snad jediné volby, o které mají občané zájem, protože se jich bezprostředně dotýkají. Takže věřím, že účast bude určitě vyšší, jak 50%, protože si myslím, že lidé svou účastí dávají na vědomí to, že mají zájem o to dění ve své obci, ve svém městě, a já věřím, že opravdu na vědomí to dají, že přijdou ve velkém počtu a že si zvolí zastupitele, kterým budou věřit, že budou rozvíjet naši obec Bolatice k jejich prospěchu a k tomu, aby tady lidé žili velmi kvalitním a spokojeným životem, aspoň jako dosud. U těchto voleb bych přál všem šťastnou ruku a myslím si, že zdravý rozum, ať každý vyhodnotí, co se děje v té obci, co se udělalo, tak jako to bylo vždy praxi a bylo to běžné, že jsme říkali, co chceme udělat, co uděláme, co jsme udělali. Samozřejmě nedá se vše splnit na 100%, ale přece jenom si myslím, že zodpovídáme se občanům města Kravař za to, co uděláme a jak to město vzkvěta a jak bude dále fungovat. A teď už záleží na nich, koho podpoří, a doufám, že si vyberou a budou spokojeni další 4 roky s tím, co si vybrali, a že to pomůže dalšímu rozvoji Dolního Benešova a samozřejmě i občanům, kteří tady v Dolním Benešově žijí, a že budou s tím, co si zvolí, spokojeni. A popřál bych novým zastupitelům, kteří se dostanou, aby rozhodovali s rozumem, s citem a vždycky tak, aby to bylo ve prospěch obce a občanů Dolního Benešova. Já myslím, že bych to hodnotil velmi dobře. Lidi šli volit, dovolit, chodí volit. Hlavně občané by neměli zrovna to, měli mít na paměti pořád obec, ať jde obec dopředu, ať ta vesnička na tom konci se posune dál a dopředu, tak jak tam bylo mojím smyslem, aby ta třeba se změnila a pokračovala pořád kupředu a byla krásnější a hezčí. Rád bych poděkoval všem občanům, co šli volit. Samozřejmě jsem moc rád dobro volit a všem děkuju. Většinou tak bývá, že ti lidé mají velký zájem o ty komunální volby, protože přece jenom se nás to nejvíc dotýká. Samozřejmě ty záležitosti, které kontrolujeme, a tím, že většinou už tu jsou lidé v těch volebních komisích, kteří už někdy v komisi seděli, tak jsou zatím bezproblémové. Voliči tak poctivě přicházeli. Až po předložení dokladů volební komisi se mohli zapojit do rozhodnutí. Každý hlas je důležitý, protože na něm závisí další 4leté období dané obce či města. Pro Hlučínsko Markéta Plačková.